Hi guys, v dnešním videu budu tunit auto ve Fur Legends za víc než 12 000 korun. Tak já to prostě dál nebudu kecávat, no a jdeme na video. OK, tak jo, já začnu asi prvním tím, že auto mám docela rozbitý, tak ho opravím za 1200, tak jo, opraveno. A teďka třeba, protože ta barva není moc hezká, takže takhle barvu nebudu rozhodně dávat. To je prostě nudný. Znám totiž hack, že když dám tohle, dám plusko a tady dám tyhle nálepky, dám si třeba tuhle zelenou, ta je hezká, dám OK, no a teďka tak si to můžu zvětšit. Tak jo, ještě si to tady trošku doupravím, aby to bylo lepší. OK, takhle si myslím, že to vypadá hodně hezky. Možná bych ještě trošku to tam jinak posunul. Ne, no tak takhle to nechám. Tak jo, tohle se mi třeba mega líbí, tak jo, teď to zaplatím a 860 korun minus. Tak jo, a teď další tuning si myslím, že bychom mohli dát něco vevnitř, ale mám tady mega hezký značkový volant, jo, tady stál fakt docela dost. A tady jako nevím, asi bych tady nic netunil, možná amulety, ale jo, to není moc hezký na tom autě. Nebo mně se to moc nelíbí, jo. Ale tohle je hezký, it's OK. Jo, it's OK. Je to všechno OK. Tak jo, možná zadní bych, tady výfuk bych trošku upgradeil. No, nevím. Jako mě ten výfuk, co mám teďka, se mi docela líbí, jo, tady tenhle. Jako fakt hezký, takže já se asi nechám. Možná spoiler bych vyměnil, ale nevím. A mně se líbí tenhle, takže asi bych nevyměňoval. Tady ty kola bych možná vyměnil, ale nemám za co, takže nebudu vyměňovat. Jo, tohle vyměním určitě na modrou. Teďka minus 4000. Jo, to bylo docela drahý. A teďka, nevím, možná ty brzdy, možná tohle bych smazal, tu černou brzdu, ale ne, asi ji mazat nebudu. Tak jo, a teďka tady ty šrouby bych vyměnil. Za tady ty černý, ty už mám koupený, takže to asi nebudu, nebo možná bych koupil tyhle. Ale na mě se líbí tyhle, tak jo, a je tam nechám. A už nám zbývá nějakých 6000 asi. Takže teď možná tu kapotu, tuhle, nad tím jsem dlouho přemýšlel, takže ji koupím. Minus 2000. A teďka spoiler, tady to koupím určitě. A teďka fakt nevím, no. Možná bych ještě zrcátka, nebo tohle, nevím. Mně se moc nelíbí ta černá, jak je u toho. Ale jinak bych to asi vzal, no. A nebo tohle, tak to je fakt hezký, to bych asi vzal. OK, beru to minus 2000. A teďka tady zrcátka. No, tak tohle zrcátko bych koupil, anebo tady tohle černý. Nevím, jaký bych koupil. Tady, fakt opravdu nevím, jaký bych koupil. Tady s těma mezi těma dvouma. Já skoupím ty černý. Tak jo, minus další 1000, už nám zbývá pouhá nějaká 100, takže jsme 12 000 kompletně utratili. Tak a teďka tak se jdu projet. Tak jo, teďka tak jsme někde, kde je 5 hráčů a je to auto je fakt mega hezký. Mně se hrozně líbí teda ta barva, jo. A zkusím, ne, jo, na pohodu. Tak jo, bacha, tady auto, dobrý. A možná dáme nějaký trickshoty. Jako fakt nevím, ale zkusím si nějaký trickshot, vjet nahoru. Tak jo, drift. Tak, teďka tady bacha. Ježíš, jsem si škrábl. Auto, ne. To bylo tak 200, jako to je docela drahý většinou, tady to škrábnutí lehký. Tak jo. Málem jsem spadl, ale je to v pohodě, tak jo. Teďka tak zkusím teda ten trickshot, že bych jakoby dal 360 dolů. Pojď. Na pohodu. Mně se hrozně líbí, jak mám to dvoubarevný auto. To je mega wow. Tak jo. Teďka tak zkusím jeden takový triček. Na pohodu. Teď se podívám schválně, kolik mi stojí. Ne,
Protože do mě naboural bavoráku. Ale bavoráky mám rád, takže já se na něho nezlobím. OK, zkusím ještě tady driftík. Pojď. Na pohodu, jsem ho tady hezky, ale on stejně je v lobíčku. Tak ještě se tady takhle projedu. Prostě to auto mě se strašně líbí. A jestli byste chtěli part 2, tak tady bude takových 10 lajků a udělám part 2, kde utratím 20 000 korun. Počkej, já to zkusím, jak tady ten borec. Jo, aha. Jejda, no nic. Tak jo, tak to musím lívnout a jak jste slyšeli, 10 lajků a udělám part 2, kde utratím více než 20 000 korun na zase upgradeování auta. No tak jo, já se s vámi loučím, nezapomeňte mi dát odběr, like, já se s vámi loučím, čus!